Ty vole, v tom my máme spát, jo. Ty vole, tohle by... No. Nedojedem ani do Číny. To by si nehrává, ty bize. Ludmila mi píše. Říkal jsem to nech milionkrát do prdele už, vole. Debila, vole. Říkal, vole, Dáša mi píše konečně, já už jsem tady úplně hotový. Je to úplně mokrý. No, chtěl bys být. No, ale čistý. Nechte jí být, ne. Máš mokrou díru, vej. Máš díru. Ty? Hello, hello. To je debil. A to je fakt z koše. No, přeješka, víš. Ne, to je odborný výraz, defekt hrudního koště. Já mě mlhla, to nejde vidět. Já Bůr. Jsem burák! Bůr. Pan bramburkář. Bramburkář. Dáš, ano. Škoda, že to není. Krpáček! To je debil. Man, kaj. A co jako? A co jako? Nenarážej do něj. Jsme v našem autě, jen ty jste si nevšimli. Takže skereme na to, pojedeme, nevím kam ještě, zamlžíno. Kali nemá paměť, tak nevím. Ludmila mi píše. Jsi to psal, že nemá kredit. Jo, to je jasný, jedeme na konec světa za 80 dní. Tady jsme dneska prej spali, no, když jsme teda, my s Kalem spali hodinu. Já jsem spal jenom dvě. Od když jsme spali? Od česti. Od česti od rána do sedmi. Ne, Kali spal vlastně do půl osmi, já jsem spal do sedmi, že Jara mě zbudil, vole. A potom mě... Hello! No. Oh, byl úplně mimo, že já vůbec nemám ponětí, jako čase, kolik jsem jako spal. To je ono. Krpáček, jo, Kali. Ludmila mi píše. Ludmila. Krpáček. Ludmila má. Zase